On má velký damage lightning, já si vezmu větší obranu proti lightning damage. Já mám moc čistý inventář, já se teď neorientuju ve svém inventáři. Jako to mi máš, ne? Moje mý itemy jsou na úplně jiném místě, než by měly být. Ale jako doslova. Dobře, já jsem připraven. Pojďme na to. Do boje. Jak to uděláme, jaký plán? Up in the way. Jsi si jistý, že chceš používat to kladivo? Ano. Aspoň, že ta hudba, jako. Tak, ty lehny a ty dostat velký rek. Trvá tak dlouho Mahiro s tím kladivem. To je nebezpečné. To netrvá dlouho. Já to vidím zdaj z dálky. To kladivo je vidět z dálky. Kdo by ho kurva neviděl? Myslím, že ještě myslím, že ho viděl ještě v Ariandelu. Kdyby to dal na jeden pixel, tak by vypadalo. Dobře. Ondře, můžeš ho udržet na síle? Pokusím se. On se soustředí na tebe. Já potřebuji, aby on se soustředil na tebe. Ty přežít. No prdele. Ok, už se soustředí na tebe, Ondře. Já vědět. Shit. Děláš dobrou práci, jsi prospěšný naší komunitě, pokračuj v tom, co děláš. Super, zakládáme komunismus. To nebyl sarkazmus, to byla pravda. Ok, já to od toho tak trochu převezmu teď. What the fuck? Já jsem to viděl. Já jsem to viděl, ale tohle co se mi nikdy nestalo při hraní Dark Souls. Co to Já nevím, možná problém s internetem. Nebo... Nimbus King nabral úplný Garry's mod.